Jeronimo, vítám vás zpět u dalšího nového videa. Moje jméno je Centřík a já vás vítám u nové série na hru Naruto Shippuden Ultimate Ninja Storm 4. A už podle názvu je to Naruto a rozhodl jsem se natočit a zdokumentovat to, jak tady hrajou tu svoji kariéru, takže jdeme na to. Tak, tady vidíme prvního Hokageho, Hashimura Senchu, který právě použil dřevěný styl skrytého jutsu. A tady Madara Uchiha použil přivolávací jutsu, který přivolal Kyubiho, 9 odsasatého démona. Tady se pokouším co nejrychleji zmáčknout vlastně touchpad nahoru, ale prostě to nejde v tom rychlosti. Tady vlastně říká, že nejdřív musí zneškodnit jeho, toho Kyubiho, tak použil na něj ten dřevěný styl, aby ho zadržel. A teďka přejdeme na boj s Madarou. Tady se vlastně pokouším dávat ty nejsilnější útoky, než vlastně získám zpátky dva meče, který za chvilku spadnou. Tady se snažím si nabrat nějakou tu čakru. Tady jsem se mu krásně vyhnul, že jsem se přeměnil. Tady už teda spadly ty dva meče, ale já jsem přímo nechtěl jít k ním, protože by mě Madara akorát by mě srazil a dodělal by mě. Takže jsem se rozhodl, že nejdřív půjdu do něj a abych ho trošičku vlastně zdržel a aby ležel a tím vlastně bych získal ten čas na to sebrání těch mečů. Teďka se mi to tak krásně hodí, takže teďka krásně seberu ty dva meče. A teďka by to mělo být trošičku zase pro mě jednodušší. Já jsem si zase nabral nějakou tu čakru na ten útok. Tady mi bohužel nevyšlo to vykrytí. Tady zase použiju, tady rychle zmačkat Bčko. Krásně odražený útok. Tady jsem zase použil speciální útok. Tady už tam odpadává kousek mapy. Což se ještě za chvilku zhorší, když jsem se zase krásně vyhnul a použil jsem zase speciální útok. Rychle jsem zase použil, tady jsem mu zničil brnění. Krásně. A teďka rychle nabrat zase zpátky čakru na speciální útoky. Krásně, jsem se krásně vyměnil. A zase jsem použil speciální útok, teďka už mu zbývá vlastně jeden bar života. Hej, ten speciální útok mi bohužel nevyšel. Druhý taky ne. Teda druhý jo. Tady nám zase odpadl kusek mapy. Tady ten útok mi zase nevyšel a jdu přímo do něj. Teďka už praskl komplet brnění Madary. Rychle jsem zase nabral čakru. A zase použiju speciální útok, protože ten dává největší damage. Zase jsem se krásně vyměnil. Ještě jednou speciální útok. A tady se co pokoušel jít co nejrychleji po něm, protože než aby nabral čakru. A teďka se vlastně zmocní toho Kyubiho. Tady vlastně zůstí ten Kyubi tu čakru a vystřelí po nás, takže musíme rychle použít golema jutsu, který vlastně odrazí ten speciální útok toho Kyubiho. A všech vlastně těch odsasatých démonů. A teďka vlastně jdeme rovnou na ten boj těch démonů. Tady by to šlo vyřešit útokem na dálku, ale to by zabralo příliš mnoho času. A já jsem se rozhodl jít přímo hnedka do útoku. I když by to znamenalo, že bych taky mohl prohrát.
by dělal takové speciální útoky na dálku. A tady zase vidíte, že prostě ten QB dávala speciální útoky takhle po těch třech vrstvách, kterým se musím uhejbat. Takže já uhejbám, nabírám čakru a používám takhle ty útoky na dálku právě, že? Tady bohužel, nevím co jsem dělal, ale jsem se trochu se přemáčkl a teďka se rozhodl jít přímo do toho Dubio. Nabral jsem zpátky čakru a počkal jsem si, teďka protože dá speciální útok. Krásně jsem se mu vyhnul, tady jsem bohužel nestihl zmáčknout Ačko. A šel jsem aspoň normálně po něm, útokama. Tady jsem docela dostával na prach. Tady mi zase útok nevyšel, tady prostě na mě použil ten speciální útok. Tenhle útok už mi vyšel, takže jeden pár vlastně toho Kyubio odpadl. Ještě zbývají 2-3. Tady ten útok mi také nevyšel, tady zase použil ten speciální útok. Mě už moc životu nezbýval, takže jsem se vydržel trochu stranou a načerpal jsem čakru. A teďka jsem se trochu zaměřil na útok z dálky. Tady vidíte další vlastně útok na dálku, což vlastně vystřeluje dřevěný projektily, který jako neubývají moc, ale dávají taky značný damage. Tady jsem se rozhodl, že vlastně dočerpám tu čakru a vyrazím normálně na něj jako s pěstníma útokama, protože tady to by trvalo fakt moc dlouho. Tady vidíte krásně by vyšel útok. Další útok, krása a další vlastně jsem mu zlomil tu zbraň a teďka si ji pokusím sebrat a zautočit s ní. Krásně by to vyšlo. Tady vidíte vlastně, že už ta čakra od toho Madary už ubývá. A teďka vlastně by měl použít ten speciální útok, ne? Ano, tady jsem bohužel nestihl opět zareagovat a jít i hned do něj do útoku, protože jsem měl málo čakry. Tak jsem se pokoušel tak vyrušit z dálky, ale to bohužel nevyšlo. A jelikož jsem byl blízko, tak jsem se mu nestihl ani uhnout. Problém byl ten, že jsem mačkal ten touchpad doprava, ale vůbec to nereagovalo. Takže jsem jim načerval další čakru a vydal jsem se přímo už na něj, kde jsem se ho pokusil totálně jakože oddělat. Což při mým štěstí i vyšlo. Že se mu takovouhle zluštěné čakry vlastně rozpadla. A teďka už má ten poslední bar a rozhodl jsem se jít po něm. Tady používá další speciální útoky, tady už se mi to podařilo všechny vykrýt. Tady nahoru. A teďka použít Ačko. A vlastně chytli jsme ho za ty dva osasy, on má 9 a prostě jsme s ním zatočili a flákli s ním vozem. Tady budu jak nakur točit tím touchpadem, tím joystickem doprava. A ještě jednou. Ještě jednou. A teďka bych ho měl vyhodit do vzduchu. Tady si zdalo, že Madara
to nezdá, takže použil znova. Vlastně, že obrnil toho Kyubiho svou čakrou. Tady říká, že vlastně mu nedává na výběr. A že tady použije těch tisíce, ten kanon, tisíce dlaní. Nebo rukou, bylo by se tak říci. A tady přišlo další super mačkání mýho joysticku, protože byl útok na útok. Ano, jak jsem říkal, zběsile mačkání joysticku. Klávesu Bčko a to je vlastně konec. Tohle byla úvodní epizoda na hru Ultimate Ninja Storm 4 Naruto. But still the ninja keep up the fight. They fight for what they believe in, to follow their own true path. Tak jo, pokud se ti video líbilo, dej like, popřípadě mě odebírej pro další vlastně pokračování Naruta a uvidíme se u pokračování, takže čau.